Čaute. Tak pokud se mi to dneska povede a najdu vstup, tak vám ukážu jeden hodně zajímavý vojenský kryt, samozřejmě už nepoužívaný. Tak držte pěst, jdu na to. The best he can, you're in the army now. Oh, oh, you're in the army now. Now you remember what the draft man said. Nothing to do all day but stay in bed, you're in the army now. Be the hero of
me now.